Báro, můžete mi potvrdit, že vidíte vše v pořádku? Ano, vidíme. Skvěle. Tak v dnešním webináři se zaměříme na velmi praktické záležitosti přípravy samotné žádosti projektu Erasmus+. Minulé pondělí jsme si zanalyzovali, jak vypadá samotný projektový cyklus od vlastně nápadu po reporting, a dnes se zaměříme na tu první část, a to je tedy příprava té žádosti. Projdeme si jak technické aspekty administrativní registrace organizace, kterými vás provede kolega Petr Spilka, a pak se zaměříme na obsahovou část žádosti, kterou ale uvedeme určitými typy na tvorbu rámce samotného projektu. Největší část vlastně budeme věnovat samotnému obsahu, tomu formuláři obsahovému, kde bych vás ráda upozornila, že to možná bude moc informací najednou. Nicméně budu se snažit i tak být stručná a zároveň rozšiřující informace naleznete potom na samotných slajdech. Takže se prosím nebojte, určitě se neváhejte potom používat tu prezentaci a další dokumenty. Nevejde se nám všechno do jednoho webináře, jak časově, tak v podstatě kapacitně, protože prostě těch informací najednou může být moc. Tady jenom na úvod bych ráda zdůraznila, že dnes se bavíme o centralizovaných aktivitách, kde podáváte žádosti do Bruselu, o malé partnerství nebo malé projekty a partnerství kooperativní, o ty velké projekty, částečně do toho spadají ty neziskové akce. Nicméně tyto dva typy projektu budou v podstatě hlavní součástí dnešní prezentace. Jak už jsem zmínila, máme dva měsíce do uzávěrky, což je tak čas začít projekty připravovat, a zároveň od minulého čtvrtku, takže pouze 3 nebo 4 dny, je už otevřený systém právě pro podávání žádosti. Zároveň bych ráda zdůraznila to, že tyto možnosti v rámci Erasmus+, tak jak vám představovali kolegové z Domu zahraniční spolupráce minulý týden, nejsou ty jediné. A Erasmus+ v rámci svých mládežnických a vzdělávacích aktivit má potenciál podpořit sportovní aktivity i například vzdělávání trenérů, výjezdy mladých lidí a tak dál, které sice z Erasmus+ sport financovat také jdou, nicméně ty možnosti existují i v rámci těchto aktivit, části programu, které jsou administrovány na národní úrovni. Tak to pouze úvodem. A nyní bych ráda předala slovo kolegu Petrovi Spilkovi, se kterým už 7-8 let spolupracujeme právě na projektech Erasmus+ a na konzultacích a šíření informací mezi sportovní organizace právě o tomto programu. A Petr vás provede s tou administrativně IT částí vlastně nutnou pro podání projektové žádosti. Petře, máš slovo. Tak já děkuji kolegyním za úvod. Vás všechny bych chtěl pozdravit a popřát vám krásné odpoledne. Zároveň doufám, že se nám vyhnou technické problémy, které na začátku byly, protože jsem dostal informaci, že mi hučí v mikrofonu, tak doufám, že to nebude dramatické, kdyby někdo měl problém rozumět. Dejte mi prosím vás zavčas vědět, abychom to případně byli schopni řešit. Ta prezentace moje bude krátká, technická. V začátku si projdeme ty jednotlivé kroky, které potřebujete k tomu, abyste mohli podat žádost do Erasmus+. A ve druhé části toho mého povídání by jsem se pokusil vám online ukázat přímo tu registraci systému a nasdílet ten pracovní postup. Takže budu Jana, která promítá prezentaci, tak vždycky poprosím, jestli by skočila nebo posouvala ty jednotlivé slajdy. V podstatě celý projektový cyklus projektu, který budete zadávat nebo respektive podávat do programu Erasmus+, je řízen na portálu Funding and Tenders Opportunities, který tady vidíte jeho print screen.
tento server, nebo řekněme, toto prostředí by vás bude provázet od samotné žádosti přes administraci vaší organizace v rámci registrovaného portálu vašeho podaného projektu. Budete přes něj komunikovat s donátorem, tedy jakoby s Bruselem. Zároveň ho budete používat k monitoringu a k doplňování různých dokumentů, které po vás bude Evropská komise v rámci administrace vašeho projektu požadovat. Jako první věc je tedy potřeba se v systému zaregistrovat. Na titulní stránce, máte to označeno v červených kroužcích, je možnost registrace, takže pokud ještě někdo do tohoto systému nejste registrován, tak si provedete první registraci a provedete registraci svojí osoby, která bude žádost podávat a bude se do toho portálu přihlašovat. Můžeme asi dál, Jani. Ve druhém kroku budete muset zaregistrovat. Tady já říkám, ten krok 2 je potřeba rozdělit na takové dvě části, protože velmi často se děje to, že pokud jste už o nějaké granty do Evropy žádali, tak to číslo PIK, které tady máme popsáno, tak už ho třeba máte přiděleno. Takže než byste tu registraci prováděli na vaší organizaci znovu, prosím vás, zkontrolujte si a pak si ukážeme, jak, jestli už náhodou ten PIK nevlastníte, abyste se naregistrovali dvakrát. Poté proběhne samotná tvorba žádosti, poté následuje krok 3, validace tohoto čísla a vlastně validace vaší organizace na úrovni Evropské komise. A jako krok číslo 4 je potom určení člověka, osoby, který bude takzvaný LEER a bude za vaši organizaci a za váš projekt komunikovat s Evropskou komisí, podepisovat dokumenty a tak dále. To si potom ukážeme taky. Takže můžeme dál. Registrace organizace. Tady máte ukázány 4 print screeny obrazovek, které po sobě logicky následují. V případě, že na tom prvním levém slajdu na horní levé straně vidíte, že buď můžete hledat PIK, anebo registrovat vaši organizaci. To je to, o čem jsem mluvil. Zkontrolujte si, jestli náhodou vaše organizace PIK už nevlastní. Následně se případně registrujte v systému. Systém je poměrně návodný, myslím si, že docela i přehledný, že nebudete mít problém tu registraci provést. Po kliknutí na tlačítko registrace vás ten systém provede tím celým procesem a na konci můžete po vyplnění té posloupnosti vlastně obdržet informaci o tom, jestli vaše registrace byla či nebyla úspěšná a máte ji potvrzeno a přijde vám všechno do e-mailu. Můžeme dál. Tak, jakákoliv činnost, kterou provádíte v portálu, je nějakým způsobem monitorovaná a sledovaná a veškeré úkony jsou potvrzovány jak vám, tak vaší organizaci a chodí vám na e-maily. Takže nemusíte se bát, to, co vidíte na obrazovce, má informativní charakter a zároveň jistě každý krok, který vlastně uděláte, vám bude e-mailem potvrzen a většinou v tom e-mailu budete mít napsáno, jakým způsobem máte dál pokračovat. Až budete mít organizaci registrovanou, budete ji mít zavedenou v systému, bylo by dobré připravit si výpis obchodního rejstříku, doklady pověření statutárního zástupce vaší organizace, to znamená asi nějaké stanovy nebo nějakou volbu vašeho statutárního zástupce, jeho ID, buď to občanský průkaz nebo pas. Doklad o registraci v národních registrech u nás zatím stačilo vždycky buď to, že dokládáme registraci k dani, anebo výpis obchodního rejstříku. Pokud nejste plátci DPH, tak samozřejmě registraci k dani nepotřebujete. Nadále s vámi bude komunikovat ta validační služba prostřednictvím e-mailů. Vždycky budete mít informaci, že jste provedli nějaký krok, že následné kroky vyžadují to a to. V systému budete nasměrováni většinou linkem přímo do sekce, kde máte tyto doklady nahrát. Poté, co je nahrajete, budete informováni o tom, že do několika dnů vám Evropská komise zpátky tuto validaci pošle a vlastně budete celou dobu tím procesem prováděni poměrně jednoduše. Co je důležité říct,
PIK musí být validován, aby mohl být podepsána smlouva o grantu, ale není nutné ho mít validovaný v době, kdy podáváte žádost. To znamená, pokud dnes budete provádět registraci vaší organizace k tomu, abyste mohli podat žádost, tak ještě nemusíte být nervózní z toho, že do 2 měsíců musíte nutně mít validovanou vaši společnost. Pro podání žádosti samotné to není nutné. Můžeme dál. Tak, poté, co máte vaši organizaci zaregistrovanou, máte ji validovanou, uvidíte v systému vedle toho červeného kroužku status validated, to znamená, že vaše organizace byla schválena, všechny zaslané dokumenty byly prověřeny a nyní můžete tu organizaci modifikovat a modifikovat, myslím tím, jako upravovat adresu, informace o vaší organizaci, ale zároveň stanovovat role jednotlivých osob v rámci vaší organizace a projektu. Je to zase znovu všechno poměrně jako jednoduché a návodné. Půjdete krok za krokem, určíte si osobu, která bude s Evropskou komisí za vaši organizaci komunikovat, budou vám vygenerovány přístupové role k projektu a vaše organizace bude muset za tu osobu, kterou určuje k jejímu, jakoby vlastně splnomocňuje k jednání za tu organizaci, tak bude muset vystavit plnou moc a znovu, i přesto, že třeba váš statutár již poslal veškeré věci k zaregistrování a validaci organizace, bude znovu muset ten stejný statutár potvrdit, že ta splnomocněná osoba v rámci daného projektu a v rámci modifikace informací o vaší organizaci může za tu organizaci fungovat, pracovat. A vlastně LEAR je potom ta osoba, která podepisuje veškeré změny projektu, změnové listy, modifikaci v rámci projektu a tak dále. Takže poměrně důležitý krok určit si člověka, který bude jednak v organizaci docela rychle dostupný, bude s projektem žít a dokáže velmi rychle reagovat a orientovat se v systémech Evropské komise. Můžeme dál. Tak, kde v portálu konkrétně najít výzvy? Já bych asi začal tím, že vůbec jako kde najdeme ten portál. On ten portál sám o sobě má poměrně dlouhou adresu a není tam přesto žádný jako jednoduchý link, takže já sám osobně buď mám uloženo v oblíbených, anebo do Google prostě zadám Funding Tenders Opportunities portál. Jako první link vyskočí přímo ten přihlašovací, takže do toho portálu se dostanete asi takhle nejjednodušší cestou. A přímo na titulní straně jsou jednotlivé evropské programy, pomocí kterých, respektive pro které funguje tento portál a které pomocí tohoto portálu můžete spravovat. Takže když si vyberete Erasmus+, budete přesměrováni dalším linkem na možnosti. Vyhledávacím políčkem si můžete zobrazit jednotlivé výzvy, to je ten červený kroužek vpravo dole, já ní můžeme dál. A v rámci toho okna, toho portálu vám vyskočí výzvy, které si můžete různě filtrovat. Můžeme dál. Pokud máte vybranou příslušnou výzvu, víte, do které ten projekt chcete vkládat, jenom si dejte pozor na to, aby to byla ta správná, protože ve chvíli, kdy vygenerujete tu žádost, tak už nejde změnit informace o programu. Museli byste zase tu žádost znovu zneplatnit a vygenerovat novou. Takže jenom si dávejte pozor, že informace o výzvě, do které tu žádost budete podávat, máte správnou. Takže si vyberete výzvu a pomocí zase portálu po jednotlivých tlačítkách vyberete, že chcete podat žádost, rozkliknete a systém vám vygeneruje automaticky formuláře žádosti. Ty formuláře žádosti zase mají nad sebou jakoby časovou nebo chronologickou osu, v jakých jednotlivých krocích se nacházíte. Vyberete si vaši organizaci. My už tady na tom slajdu teď vidíme, že máme i předvolenou organizaci, na které jsme již dříve nějakou žádost podávali, ale vy to tam, pokud budete zadávat úplně první žádost, tak to tam mít nebudete, takže v rámci těch červených políček vyhledáte svoji organizaci za vás jako organizátora plus vaše partnery a tu žádost následně vygenerujete, nebo respektive ty formuláře žádosti. Můžeme dál.
Když se vám ta žádost vygeneruje, tak se vám vygenerují jednotlivé části té žádosti. Tady já teda vidím velikou rezervu, kterou má Evropská komise s přehledností potom té vygenerované žádosti jako takové. Pro vás bude důležité, že část A se vám většinou z 99% vyplní automaticky z informací, které jste v rámci registrace vaší organizace zadávali do portálu při té registraci samotné. Takže část A budete mít pravděpodobně hotovou jenom tím kliknutím, že jste vygenerovali žádost. Někdy je potřeba třeba kontaktní informace doplnit ručně. Někdy se mi to generuje automaticky, někdy to tam musím doplnit a přepsat i přesto, že je mám zadány. Tak jenom si dejte pozor na to, abyste si ověřili, že ty informace, které se tam do té části A automaticky vygenerovaly, jsou v pořádku. Další část B, to je vlastně přílohová část, ono se to tváří jako nějaká část B, ale tady opustíte ten portál. Vy vlastně ten portál využijete k tomu, že v části B si stáhnete povinné dokumenty a přílohy k dané žádosti, kterou budete zpracovávat. Takže tam si jenom stáhnete vlastně formulář žádosti, formulář rozpočtu a tak dále. A následně tyto formuláře budete offline vyplňovat sami u svých počítačů a následně před odesláním žádosti tyto přílohy zpátky do systému jako nahrajete. Potom je tam část C, která vlastně jsou to taková jako čestná prohlášení a různé další formuláře, které před podáním žádosti musíte vyplnit a zvalidovat. Takže u té části C ta pro vás bude důležitá, až budete mít nahranou část B, vygenerovanou část A, tak těsně před tím odesláním musíte vyplnit ta prohlášení v části C. To si pak možná ukážeme, jestli to půjde. Tady vlastně jenom potvrzení toho, co jsem říkal. V levém sloupečku, zhruba v polovině, kde máte Download Part B Templates, tak tam je právě to, že si stáhnete ty jednotlivé formuláře. Oni jsou tam v ZIPu, to znamená, vy si nestahujete jenom nějaký Wordovský dokument, ale ZIP, ve kterém obvykle pro sportovní projekty je jeden Wordovský dokument, ve kterém vyplňujete akční plán projektu a je tam jeden Excel, ve kterém vyplňujete rozpočet toho projektu. Takže tu si stáhnete vlastně tady. Část A už budete mít vyplněnou. Část C si kliknete a tady právě dochází k tomu, to, co jsem říkal, tam jsou velké rezervy. Přesměrová vás to z jedné stránky na druhou, vyplňujete, není úplně moc přehledné, co, ale co je dobré, já to si pak ukážem, že vždycky, když tu část C některý z těch formulářů vyplníte, tak má dole políčko validovat. A vy, když si na tlačítko validovat kliknete, tak vám tam vyskáčou chybová hlášení u políček, která jste nevyplnili a na každý z těch políček si můžete kliknout a ono vás to zpátky přesměruje na tu část, kterou máte chybně nebo nemáte vyplněnou vůbec. Takže je to spíš takové trochu nepřehledné, ale není to o tom, že byste to nezvládli vyplnit, je to spíš uživatelsky ne moc příjemné. Ve chvíli, kdy máte zvalidovanou celou žádost, to znamená jak část A, tak nahrané přílohy té části B a máte i vyplněné formuláře části C, validační tlačítko, tady to modré dole, vám ukáže, že žádost neobsahuje žádné další chyby a vy poté můžete přistoupit ke žlutému tlačítku a žádost odeslat a systém ji vlastně zaregistruje. Teprve tím odesláním je žádost podaná, teprve tím jste naplnili tu povinnost požádat. Všechno ostatní je zatím jenom částečný proces, který na serveru sice je pro Evropskou komisi čitelný, ale dokud není stisknuto tlačítko submit a není ta žádost podepsána a odeslána, tak vlastně jakoby nebyla. Takže na to si dejte pozor, abyste se nespokojili s tím, že jste si to zvalidovali, že se to všechno tváří jako v pořádku, ale dokud neodešlete, tak žádost není podána. No, následně tady jsem jako vložil jenom takový slide, kde jsem vám chtěl názorně ukázat, jak vypadají ty e-maily, které vám po realizaci jakéhokoliv kroku v portálu, tak vám chodí a v rámci těch e-mailů vlastně jste informováni vy, ale i statutární zástupci organizace, které uvedete a na které uvedete kontakty do systému, tak jste tímto e-mailem informováni o tom, jaké kroky byly provedeny. To znamená, nepřijde ten e-mail jenom vám, přijde všem, které jste uvedli, že mají za organizaci nějakou roli. To by bylo asi v tuto chvíli, si myslím, všechno, jestli ano.
Já bych se teď pokusil, pokud nejsou k tomu žádné dotazy, tak bych možná zkusil ten proces v krátkosti projet ještě online, abyste viděli, kde, co, jak se zadává, jak ten systém vypadá, jak se v něm pohybuje. Je to tak, Jani? Ano. Jo? Tak já se pokusím nasdílet svoji obrazovku v první fázi. Doporučuji, abyste všichni k té žádosti a k tomu systému a k jeho správě používali Microsoft Edge. Já osobně tento prohlížeč moc nemám rád, ale ve chvíli, kdy v něm administruji jakýkoliv projekt, tak mi dělá chyby. Teď jsem to řekl špatně, ten Edge právě chyby nedělá. Já používám třeba Mozilla nebo Operu, ale ty chyby dělají, takže proto jsem chtěl doporučit, teď jsem se v tom zamotal, omlouvám se, chtěl jsem doporučit, abyste Microsoft Edge používali, protože ten většinou, jak s podpisy, tak s přesměrováváním má nejmenší problémy. Takže asi tak, doporučuji Microsoft Edge a pustíme se do toho. Vidíte teď prosím vás moji obrazovku? Jenom mi to jen... Nevidíme. Stále nevidíme. Už se nahrává. Tak. Takže, jak říkám, za mě asi nejjednodušší varianta v rámci Google nebo jakéhokoliv jiného to vyhledávače nastavit si Tenders Funding portál, ono se vám to všechno dovyplní. A jako první odkaz, který vám vyskočí, tak vás přímo přesměruje na ten portál samotný. Tady je potřeba potvrdit cookies, to je docela důležité, někdo je má vypnuté, protože když je nepotvrdíte a ten systém vás přesměrovává z jednoho okna do druhého, tak by vám neudržel váš login, který budete muset zadat. Takže potvrzuji. Pokud tady ještě nemáte a nikdy jste předtím nedělali, v rámci registrace si založíte konto administrátora, který bude tu vaši žádost spravovat. Vyplníte si jenom křestní jméno, příjmení, e-mail, potvrdíte e-mail a přijde vám potvrzení na vaši e-mailovou schránku, že jste byli zaregistrováni. Nic složitého. Já už mám konto vytvořené, takže se jenom přihlásím pomocí hesla. Heslo po vás bude chtít systém měnit zhruba asi ve dvouměsíčních intervalech a ten systém si i pamatuje, co jste měli, jakou kombinaci znaků a pokud ji třeba jenom lehce modifikujete, tak vám řekne, že to heslo musíte změnit úplně. Je to trochu nepříjemné, ale nějak se s tím asi musíme naučit žít. Zrovna teda asi heslo dodal. Tak. Teď máme, to je o čem jsem mluvil, teď máme potvrzeno, že jsme přihlášeni, ale ono nás to vlastně nikam žádným způsobem neposunulo, takže já tady musím přes tlačítko oblíbené se vrátit na domovskou stránku, kde pokud mám, no, tak teď se mi to ani nepodařilo. Jo, tak on někdy ten systém prostě takhle jako neví, že jste se přihlásili a chvilku vás odhlásí, pak vás zase přihlásí. Není to úplně příjemné, ale většinou se s tím jako dá žít, takže to není až tak dramatické. Tohle je ta úvodní stránka, o které jsme se bavili. Tady už vidíte váš panel, kde máte vaši organizaci, kterou jste si vytvořili. Máte tam vaše žádosti, které jste podávali. Máte tam projekty, kterých jste se účastnili nebo se účastníte jako vaše společnost. Když budete chtít zakládat vlastní organizaci, registrujete se jako účastník, můžete tady zadat, že chcete vyhledat, jestli vaše organizace existuje, to znamená, můžete třeba vložit jenom jméno, já dám Český olympijský výbor, tady jenom takhle jenom olympijský napíšu a vidíte, že Český olympijský výbor už PIK přidělený má a má ho validovaný. Jsou tady další organizace, které PIK přidělený mají, ale nejsou validovány například. Takže pokud tam nevidíte svoji organizaci, můžete přistoupit k tomu, že organizaci budete registrovat znovu od samého začátku. Já tady se zkusím vrátit o krok zpět. Takže dáte registraci vaší organizace. Tady mi teďka právě svítí, že jsem ještě nedokončil nějakou předchozí. Zadáte si jméno vaší organizace,
region a tak dále a tak dále. To je to, o čem jsem mluvil, všechny dokumenty, které k organizaci máte, to znamená výpis z obchodního rejstříku, adresu, číslo účtu a tak dále, je dobré mít u sebe a tu registraci projdete krok za krokem tady podle té časové osy nahoře. Ta registrace, když ji náhodou nedokončíte nebo vám spadne počítač, je uložena. Ve chvíli, kdy se přihlásíte zase tím stejným vaším loginem, tak vás systém upozorní, že jste ještě nedokončili předchozí registraci a automaticky můžete navázat v místě, kde jste skončili. Takže se nemusíte bát, že by vám něco třeba spadlo nebo nefungovalo. Tak, ve chvíli, kdy máte založenou organizaci, můžeme se vrátit zpátky na titulní stránku. A začneme vyhledávat výzvu, do které bychom chtěli podat tu svoji žádost. Takže si vyberu program Erasmus+. Tady vidím, že v rámci programu Erasmus+, je k dispozici 59 záznamů určitých výzev. Můžu si na ně kliknout, rozjede se mi obrazovka, kde vidím všech 59 výzev celého programu Erasmus+. Ty výzvy si můžu filtrovat tady těmi statusy. Buď nechci vidět třeba výzvy uzavřené, které jsou již neplatné, tak si je můžu vypnout. A zajímají mě pouze výzvy, které jsou avizovány a výzvy, které jsou otevřeny. Hledám v programovém období 2021 až 2027 v rámci programu Erasmus+. Tady si můžu filtrovat podle jaké výzvy, podle jakého názvu tu danou, nebo podle jaké oblasti tu danou výzvu hledám. Když si jedeme tady dolů, tak vidíte, že tady máme výzvy 1, 2, 3, 4, které se týkají sportu, mají nějakou zkratku. Když si na tu výzvu kliknu, ona se mi tady rozbalí a vidím, že jsem si kliknul na výzvu Capacity Building in the Field of Sports. A pokud je to výzva, která mě zajímá, můžu pokračovat dál. Pokud není to výzva, která mě zajímá, můžu zase znovu vyhledávat dál. Další věc, jak vyhledávat tu výzvu rychlejším způsobem, jsou klíčová slova, takže já vím, že chci hledat jenom výzvy ke grantům, nechci hledat výběrová řízení a zadám si tady sport, kliknu na vyhledávání a vidím, že mám 11 záznamů a tady už se orientuju ve výzvách, které mě zajímají. To znamená, zase nechci třeba uzavřené a chci jenom ty otevřené, a vidím, že tady mám zveřejněny výzvy, o kterých se tady dneska bavíme. Drtivou většinu z vás bude nejspíš zajímat výzva Small Scale Cooperation Partnerships, takže si kliknu na tu výzvu. V rámci té výzvy můžu se rychle pohybovat pomocí těchto zkratkových jakoby odkazů, ale vlastně se děje jenom to, že mě ty odkazy posouvají ve stránce dolů. Takže když vidím, že ta výzva je správná, že je to, co mě zajímá, sjedu si až dolů do sekce Start Submission, anebo se do ní přepnu tady přes to tlačítko Submission Service. Tady potvrdím, že chci tuto výzvu a zahájím tlačítkem Start Submission, generování výzvy. Tady dostanu informaci o tom, že mám pouze potvrdit svůj výběr, že to už potom nejde změnit a že případná změna bude muset být řešena tak, že vygeneruji novou žádost. Takže potvrdím. Zase mě portál přesměruje, vygeneruje formuláře a jsem tam, co jsme již ukazovali předtím. Já můžu vybrat, že organizace, která bude žadatelem, je Český olympijský výbor. Vy, pokud tam nebudete tuto možnost mít, tak si vyplníte to číslo, které jste registrovali. Dáte nalézt, všechno se vám dopředu vygeneruje. Vezmeme si nějaký projekt, test s lehkým, rychlým popisem, test 1, třeba 1, a uložím a přecházím na další krok. Tady mám informaci o tom, že v případě, že potvrdím, tak informaci o tom, že zakládám novou žádost, dostane celá organizace, což mě nevadí. Tady potvrdím, že Evropská komise už od tohoto okamžiku
může sledovat, co se s žádostí děje a jaké údaje tam zadáváme, nebo můžu zaškrtnout, že s tím nesouhlasím a že Evropská komise bude data sledovat až od doby, co to podám. Je to nedoporučeno, není pro vás nic závazného, pokud tu registraci skončíte v polovině, tak není žádný problém, takže vždycky dávejte to, že souhlasíte s tím, aby ta data Evropská komise mohla vidět. Tak. Výborně. Mám vytvořenou vzor nebo draft žádosti a můžu pokračovat. Můžu přidávat partnery do projektu, tady pomocí tlačítek Add Partner. Můžu měnit informace o organizaci, můžu měnit kontaktní osoby a tak dále. Tady si ukážeme sekci B, kde opravdu, tak jak jsem říkal, máte možnost si stáhnout přílohy. Já teď nevím, jestli se mě otevřou přímo tady, nebo jestli je budu muset otevřít bokem. Každopádně se vám stáhne zip a bude tam jeden Wordovský dokument a jeden Excel. Asi teď to tady neuvidíme. A pak tady máme další sekce, ve kterých se můžeme pohybovat. Takže uložíme, přejdeme na další krok. A dostaneme se, teď jsme vlastně už jakoby si sice teprve založili žádost, ale posunuli jsme se už skoro k tomu samotnému konci toho podání. Stahli jsme si část B, pokud ji máme správně staženou a vyplněnou, tak bychom ji pomocí tlačítka Upload našli na počítači, vložili a tady nám ten příznak na začátku toho řádku zezelená. Součástí toho staženého souboru je i rozpočet, takže vyplníme Excel, opět pomocí tlačítka Upload nahrajeme Excel. Ostatní přílohy nejsou povinné, ale doporučujeme je tam dát, nejsou na to žádné formuláře, ale můžete je doplnit, nebo jsou to přílohy, které byste chtěli doplnit nad rámec formulářů a přijdou vám důležité k tomu projektu. Ale pro nás nejsou povinnou přílohou, žádost bude podat i bez toho. Já vám jenom ještě ukážu tu část C a potom už bychom to asi skončili. V rámci té části C právě budete přesměrováváni na různé formuláře, které potřebujete vyplňovat. Ten systém vás bude přesměrovávat na několikrát. A tady budete požádáni o to, abyste vyplnili, jaké jsou priority toho projektu. Takže tady budeme vyplňovat Promoting Education in and Through the Sport. Vybereme si například, teď já dám třeba mobility a tady dám jenom save data. Systém mě zpátky nepřesměruje, takže se musím překlikávat zase takhle, zase znovu na část C. Tak možná, že teď se asi tady pletu, že ten systém tady asi potřebuje v rámci C vyplnit pouze tuto jednu kapitolu. Každopádně, když dám validaci, tak dostávám informaci od systému, že nemám vyplněny všechna data v části A, takže budu postupovat a vyplňovat formuláře části A. Zase podle mě ne úplně přívětivá záležitost, ale vezmu si obecné informace o žádosti. Vidím políčka, která mám vyplnit, které je potřeba doplnit. Takže si tady vyplním libovolně něco a tady na konci formuláře, na začátku formuláře, si můžu dát validaci a ten systém mi ukáže, že jsou tady nějaká varování, to znamená, něco mám vyplněno, ale není úplně jisté, jestli je to správně. A pak jsou tady červená pole, kdy něco chybí úplně. Když se na ta pole kliknu, tak jsem přesměrován zpátky do toho formuláře a vidím, která pole jsou ta, která jsem nevyplnil, nebo je mám vyplněná špatně. Takže když to řeknu, i tady u toho celkem formou pokus omyl se dá ten formulář poměrně dobře vyplnit. Na konci ho nesmíte zapomenout uložit, buď to tím, že si ho uložíte a pokračujete v jeho úpravě, anebo ho uložíte a necháte se přesměrovat zpátky na ten váš portál. Takže
Možná to je všechno strašně rychlé, pokud spíš budou nějaké dotazy, tak můžeme potom zodpovědět, nebo kdyby vám něco nefungovalo. Ale myslím si, že k tomu založení bych to asi v tuto chvíli jako ukončil a nezatěžoval vás detaily jednotlivých formulářů. Pokud je to pro vás přehledné a dostačující, tak si myslím, že tu žádost zvládne vyplnit každý, kdo má s nějakým informačním systémem nějakou drobnou zkušenost. Tak moc, moc děkuji, Petře, a myslím si, že můžeme pokročit dalšímu kroku, další části dnešního webináře. Nicméně koukám do chatu, máme tady jeden dotaz. Jestli je třeba, aby byli partneři zaregistrováni už vlastně v tomhle tom kroku při vytváření žádosti. Ano, je třeba, respektive je třeba mít partnery registrovány proto, aby žádost mohla být odeslána. Nicméně, jak vám Petr ukázal, ta samotná registrace, znamená to vygenerování toho čísla PIC, PIC, je velmi jednoduchá a trvá prostě 10 minut, možná ani ne. Co trvá déle, je potom ta validace, pro kterou musíte vlastně nasdílet do systému řadu dokumentů, ale to můžete začít vlastně dělat až za pár měsíců, pokud byste chtěli. Nicméně, co je důležité zmínit, že jakmile budete jednou mít vaši organizaci registrovanou, tak registrovaná zůstane na dalších 7 let a dále. Takže pro příští pokusy nebo v rámci jiných projektových výzev a tak dál už můžete potom jednoduše využívat to svoje PIC číslo, včetně toho, že bude validované. To samé platí pro partnery, také jejich PIC číslo můžou mít pouze vytvořené a nevalidované proto, aby mohla být žádost podána. Ano. Partneři nemusí být validováni na této úrovni. Nicméně pro podepsání smlouvy, pokud se hlavně jedná o ty velké projekty, tak ta validace musí proběhnout. Takže je vždycky dobré, pokud věříte tomu, že váš projekt může uspět, ty partnery namotivovat, aby vlastně si to PIC číslo nechali validovat. Viděli jste přehled těch dokumentů, není to nic jako složitého v podstatě. Všechny organizace tyto dokumenty v podstatě mají a musí mít registrace identifikačního čísla, stanovy a tak dál, takže to není nic úplně nového a nemyslím si, že by to bylo do velké míry jiné, než u toho, co organizace potřebuje na národní úrovni pro žádost o dotace. Takže to k dotazům. Petře, můžu tě poprosit přestat sdílet obrazovku? Určitě, já jenom tady na ten dotaz jsem jenom chtěl říct, že v rámci toho kroku, který jsem předtím přeskočil možná moc rychle, kde si právě ty účastníky vybíráte, tak vy si tady zmáčknete tlačítko vybrat partnera a pokud on by to PIC číslo neměl, tak ho nenajdete. Takže pokud on nebude registrován, tak byste ho vůbec nemohli do projektu přidat. Takže to je tolik jenom k tomu dotazu, že musí mít alespoň tu registraci úvodní provedenou, nemusí být validovaná, ale musíte ji tam mít. Přesně tak, takže tohle vlastně tyhle dva kroky pro vás i pro ty partnerské organizace jsou v podstatě na tom začátku administrativně nejdůležitější. Tak a já se vrátím zpátky k mé prezentaci a k navázání v podstatě na tu administrativní část, které se nevyhneme. A jak jste asi pochopili i z té Petrovy prezentace, tato část je docela rychlá. Co vám zabere čas, je příprava toho obsahu projektu. Než se nicméně vrhneme na ty samotné formuláře, tedy popis projektu a rozpočet, ráda bych vás provedla tvorbou rámce projektu. Je to návrh v podstatě, který je založený na naší zkušenosti s tvorbou projektu. Není to rozhodně jediná metodologie, která pro vytváření projektu existuje. Zároveň vlastně navazuji na to, o čem jsem hovořila minulý týden, a to je vlastně začátek toho projektového cyklu, tedy vůbec nápad na nějaký projekt a zjištění, jestli tento nápad by seděl do rámce evropských nebo Erasmus+ konkrétně jakoby programu. Tady máte zrekapitulovány otázky, které jsem probírala vlastně už i minulý týden.
A zároveň na dalším slajdu potom máte uvedeny znovu priority programu toho té centralizované části programu Erasmus+. Sport. Takže je třeba vlastně mít ten nápad, už vědět, že ten nápad zapadá do programu Erasmus+ a že zapadá do jedné z těchto priorit. A potom vlastně se už můžete posunout do určitého tvoření, řekla bych i jako graficky vám to může pomoct, rámce toho, co byste v rámci toho projektu chtěli dělat, jak ohledně priorit, tak aktivit a partnerů. Takže první samozřejmě musí být ten nápad, tedy hlavní cíl vašeho projektu. Co chcete prostřednictvím projektu dosáhnout, jakou vlastně cílovou skupinu, protože to dost často v rámci toho hlavního cíle je taky určeno. Tady jsem si vymyslela projektový záměr, který je zaměřen na vzdělávání a můžete si přečíst, že záměrem tohoto projektu hlavním cílem je zvýšit kvalifikace vzdělávání trenérů mládeže v oblasti mentální přípravy sportovců s cílem na pomoci plně rozvinout potenciál těch svých svěřenců. Vím, že tento záměr zapadá do priority programu v oblasti sportu a je to priorita podpora vzdělávání ve sportu a jeho prostřednictvím. Takže to už vím, že mi vlastně sedí. Potom se dostaneme vlastně k té části, co jsme probírali už i minule, a to je v podstatě ta relevance vůbec toho nápadu, jestli přispívá identifikovaci, jestli přispívá k naplňování priorit celkově toho programu. Můžete zde identifikovat si ta doporučení a politiky, jak jsme se na ně koukali, Evropské unie v oblasti vzdělávání ve sportu a tak dál. Zároveň si můžete identifikovat už ano, tak udržitelnost toho projektu, jak zajistím, aby ten projekt mohl nadále pokračovat. Takže tohle to už je část v rámci toho projektu, na kterou se můžete zamyslet. Zároveň se zde můžete už identifikovat i ty priority, ke kterým ten projekt také bude přispívat, ale nejsou těmi prioritami hlavními. Může to být v této oblasti například digitalizace nebo podpora pozitivních hodnot ve sportu právě prostřednictvím zaměření na mentální přípravu a mentální psychické zdraví například sportovců. Tak když už máte stanovený ten hlavní cíl, je třeba si rozklíčovat ty konkrétní cíle, což znamená vlastně výsledky těch aktivit. Co konkrétně, protože tohle je furt docela teorie, co konkrétně v rámci toho projektu budete chtít naplňovat. Konkrétní cíl 2, 3, 4 jsou vyloženě ty, dejme tomu, cíle aktivitové. Takže k čemu by ty aktivity v tom rámci toho projektu měly vést? Cíl číslo 1 a číslo 5 jsou v podstatě cíle, dejme tomu, cíle projektového managementu. V rámci těch projektů se vždycky doporučuje tyto dva cíle tam zařadit, mít, protože vlastně vy míříte nebo chcete zajistit to, aby, a jedním z cílem to je, i když to může znít prostě logicky, nicméně v rámci přípravy těchto projektů je to důležité brát v potaz a být explicitní, že vaším cílem je dobrý management toho vašeho projektu a cílem číslo 5 je šíření komunikace o výsledcích projektu. No a pak máte vlastně ty projektové cíle, které vidíte na slajdu, co jsem si vlastně vymyslela za náplň toho projektu. A pak se můžete posunout dál a v podstatě tyto konkrétní cíle si dál rozklíčovat na aktivity, které budou sloužit k jejich naplnění a na konkrétní výstupy, které které pomohou také vlastně naplnit ten cíl. Konkrétní výstupy a aktivity vlastně vidíte na tom slajdu pro ten jediný cíl číslo 2, nicméně toto byste si rozklíčovali pro vlastně všech 5 těchto cílů. Pokud jde o výstupy, je třeba mít na paměti, že výstupy mohou být jak hmatatelné, může to být metodika, můžou to být nebo hmatatelné, webová stránka není úplně hmatatelná, ale může to být produkt. Nicméně může to být taky organizace konference. Z té budou potom třeba nějaké jako záznamy, další zápisy, nicméně ten výstup jako takový output, jak tomu říká se v tom žargonu těch projektů evropských, tak může být klidně konference. A zde máte samozřejmě navázány ty aktivity, takže tvorba obsahu programu a metodiky,
její výstup je ta samotná metodika. Zase je to velmi, jako je to jasné, nicméně v rámci té žádosti buďte explicitní, přesně jaká aktivita vede k čemu a nebojte se vlastně opakovat. Zároveň v tom projektovém rámci si musíte určit, kdo bude mít vlastně na starost co. Identifikovali jste si partnery a identifikovali jste si je proto, nebo vybrali jste si je proto, aby naplňovali nějakou, aby vám pomohli naplňovat nějaký cíl a aby vedli například nějakou aktivitu. Zde máte příklady, jak by to mohlo vypadat. Že vlastně vy jste federace například, takže tři federace, tři kluby a univerzita se podílejí na tvorbě obsahu a programu metodiky. Zároveň zde máme univerzitu pod Trhlou jako lídra této aktivity. A to si ukážeme vlastně skoro na konci toho webináře dnešního, jakým způsobem tento rámec potom v podstatě přelijete do té žádosti. Tak. To by bylo vše k tomu projektovému rámci, takže znovu zopakuju. Tohle je taková jako metodika, pomůcka vizuální, s kterou tak nějakým způsobem pracujeme. Není to jediná, takže žádným způsobem bych vám ji jako nerada nutila. Nicméně myslím si, že to může být nástroj, který vám může aspoň částečně pomoci. A nyní se pojďme podívat na ty samotné žádosti, které ty dokumenty, které Petr vám ukázal, kde je stáhnout. Nicméně já vám ukážu přesně, jaký je jejich obsah. Pokud jde o nějaké základní obecné typy vyplňování toho obsahu, toho projektu a rozpočtu, je třeba mít na paměti to, že malé projekty, u malých projektů ta očekávání na hloubku a na sofistikovanost, hlavně metodologie a dopadu projektu jsou daleko nižší než u velkých projektů. To vám taky ukážu přímo na té žádosti, kde ty rozdíly například jsou. Zároveň bych velmi doporučila, až budete tu žádost vyplňovat, abyste měli vedle sebe několik dokumentů. Jedním z nich může být ta dnešní prezentace, a druhým jednoznačně průvodce programem, jeho aktuální verze, a tam bych zdůraznila hlavně tu část Award Criteria, protože ta vám přesně dá v podstatě jízdní řád z toho, co by v každé sekci té žádosti mělo být vyplněno. Zároveň u každé sekce té žádosti máte přesně popsáno ty body, které od vás chtějí slyšet. A zde apel na vás, odpovídejte na každý z těchto bodů. Nevynechávejte vůbec nic, i kdyby to měla být jenom jedna věta, jedna odrážka. Věnujte se všemu, co po vás chtějí. Viděla jsem mnoho žádostí, kdy vlastně lidé odpovídali pouze na jednu z těch částí a ta žádost žádala pět. Pak je jasné, že vlastně kvalita nějaká té žádosti byla v porovnání s těmi, které měly vyplněno vše daleko nižší. Asi je jasné, že vyplňovat byste měli ty formuláře přímo a zároveň bych vás ráda určitým způsobem namotivovala, protože ta žádost trvá to nějakou dobu. Budete se opakovat, budete muset přemýšlet hodně nad věcmi, na kterých byste možná u projektů jiného typu tolik nemuseli přemýšlet. Nicméně ta samotná projektová žádost, pokud je dobře napsaná, peníze na projekt získáte, vám ohromně pomůže při samotné implementaci. Pravdu ji můžete vzít jako jízdní řád a jet podle ní celý, nebo je to aspoň má zkušenost a zkušenost našich partnerů, že podle ní potom můžete ty 3 roky klidně jet s nějakými menšími změnami. Nicméně věci jako analýza rizik, vymyslet, jak vlastně manažovat ty partnery už předem, se to strašně vyplatí pro samotnou implementaci. Takže to bych doporučila opravdu tomu věnovat pozornost, kterou si toto zaslouží. Zde je jenom print screen toho, co jsme vám ukazovali už minule, kde v programovém guidu najdete informace o sportu a tedy i ty award criteria. Zároveň zde je další tabulka, kterou jsem vám ukazovala již minulý týden. Je dobré se podívat na to, kde vlastně těch bodů získáte nejvíc. Tak v rámci velkých projektů například ta quality, což vám ukazuje, že je vlastně jedna kapitola pouze té žádosti. A ať už je to design toho projektu, tak vlastně to partnerství je 50%. Takže to je 50 bodů za tu kvalitu. Ne nutně za vlastně tu stavbu těch aktivit jako takových.
Takže tu kvalitu toho partnerství a toho, jak máte vystavenou tu metodologii, jak ten projekt implementujete, je v podstatě 50% nebo 50 bodů ze 100. Zároveň zde máte znovu shrnuty ty základní elementy těch hodnotících kritérií, které máte uvedené v tom v průvodci programem. Nebudu do detailů, nicméně tohle je jeden z těch dokumentů, které můžu doporučit, abyste měli vedle sebe, až budete žádost připravovat. Zde znovu jenom print screen toho, kde najdete ty jednotlivé formuláře. Pokud jde o formulář číslo 1, a to je tedy popis projektu. Ten vám jednoznačně zabere nejdelší čas. Do něj v podstatě můžete přelít ten rámec toho projektu, který jste si vytvořili. Co bych ráda zdůraznila tady, že novinkou je, že pro tyto formuláře existuje striktní pravidla formátování. Pokud nebudete je dodržovat, tak ta vlastně žádost vaše nebude v podstatě přijata. Další informací, prosím, neodstraňujte žádné ty popisky, které tam vlastně v rámci toho Wordového dokumentu najdete. Ty tam musí zůstat. Je to důležité v rámci toho, že je omezen počet stránek. Pro malé projekty počet stránek toho dokumentu. Pro malé projekty je to 40 stránek, pro velké 70. Takže když budete někde na hraně a svádělo by vás to právě tyhle ty instrukce vymazat, prosím, nedělejte to zase. Riskovali byste, že vaše žádost bude diskvalifikována. Zároveň nějaké jakoby informace nad rámec můžete poskytnout Evropské komisi prostřednictvím příloh, tam vlastně v té části žádosti, kterou vám Petr ukazoval. Nicméně tyto přílohy nebudou sloužit vlastně k tomu, můžou sloužit pro ilustrace, ale neměly by v nich být žádné zásadní informace, protože nebudou sloužit hodnotitelům k vlastně udílení těch bodů. Tak. Ten Wordový dokument je rozdělen na tyto části, které vidíte na tom slajdu. Jak ty názvy těch kapitol budou určitě povědomé, protože přesně navazují na ta hodnotící kritéria. Jedná se zde o relevanci, o kvalitu, o dopad a pak už se jedná o samotné sestavení formátu a aktivit toho projektu navázaných na výstupy a cíle. Touto částí vás provedu velmi rychle. Je toho hodně. U každé části, já vám to hned ukážu na dalším slajdu, jsem vytvořila něco, co jsem nazvala jako tahák. Jsou to v podstatě buď zdůrazňující či doplňující informace toho, co vidíte v těch instrukcích, těch jednotlivých částí té žádosti. Nejsou to vyčerpávající informace, takže prosím, pokud je tam jakoby cokoliv, vám poradí někdo něco dalšího, uvidíte nějaké příklady dobré praxe, samozřejmě to do toho může spadat. Zároveň bych chtěla zdůraznit, že stavím na vlastní zkušenosti a na zkušenosti partnerských organizací a dalších úspěšných žadatelů, což neznamená, že to jsou ty jediné rady, které můžete získat. Takže berte to tak, že to je příspěvek v podstatě nějakým způsobem k vytvoření těch vašich žádostí, ale není to jediným do kamene vytesaným desaterem, kterým byste se měli řídit. Takže já jsem si připravila spíš jenom takové jako zdůraznění highlighty u některých z těchto bodů. Opravdu, kdybych se měla věnovat všemu, tak by to bylo moc. Tady v této první části je důležité velmi dobře definovat ten hlavní cíl vašeho projektu a to navázání na ten cíl, který jste si vybrali v rámci toho programu. Takže tohle to máte v podstatě v tom rámci, takže tam musíte velmi dobře vlastně popsat důvod výběru. Zároveň na této části bych vám ráda ukázala, a to je analýza potřeb a specifické konkrétní cíle. Zde je ukázka toho, že pro projekty, které jsou pro malé projekty, tedy projekty do 60 tisíc euro, malé projekty, jestli si budete vzpomínat, tak jestli si vzpomenete, tak mají vlastně ten limit rozpočtový, nebo rozpočtový limit, ty lump sum, ty možné granty jsou 30 tisíc nebo 60 tisíc. Takže pro tyto malé projekty vlastně není třeba vytvořit analýzu potřeb.
Tady zase tip, jenom analýza potřeb by měla stavět na existujících například dokumentech nebo datech, které najdete. Můžou to být tip právě toho doporučení Světové zdravotnické organizace pro pohybovou aktivitu. Může to být data z České republiky, z Eurostatu například, nebo z Eurobarometru spíš o tom, kolik se například dětí nehýbe tak, jak má. Takže vidíte, že potřeba je, aby se hýbali víc, protože máme nějaké informace, které a statistiky, které tvrdí, že je tomu právě naopak a tak dál. Tohle to všechno je velmi dobré používat velmi detailní informace a snažit se trošku zapátrat po vlastně nějakých těch tom, co vám může v této části pomoci ty potřeby zkonkretizovat. A pak jsou zde ty specifické, tedy konkrétní cíle, které jsme si vlastně ukázali na té projektové, v tom projektovém rámci. Takže ty doporučuji opravdu je tam vypsat, klidně udělat nějakou tabulku. Ano, to je další rada, kterou bych chtěla zdůraznit. Nebáhejte se používat tabulky. Mohla bych poprosit o stlumení mikrofonu, jestli se někdo připojil teď nově. Děkuji. Takže využívejte tabulek, využívejte odrážek, využívejte klidně grafů, aby to bylo vlastně co nejpřehlednější. Takže to je vlastně, tady se nebá, přesně nebojte využívat. Pardon, můžu poprosit o stlumení? Děkuji. Tak, posuneme se dál. Tady v této části pouze je třeba si najít další projekty, například i ve vašich organizacích, které existují, a vymezit se vůči nim, například stylem, že ano, navazuji na ně, nebo naopak, tady jsme si identifikovali určitou díru, gap analysis toho, co chybí, a budeme k tomu přispívat. Zde už se vlastně od té relevantnosti toho daného projektu a toho nápadu se už vlastně my posouváme do kapitoly kvalita. A tady ten koncept a metodologie není úplně jako jednoduché vlastně tuto část vyplnit. Takže bych vám jakoby opravdu doporučovala si projít tady ty typy a pročíst si to, co máte přímo dané v tom programovém guidu. Zde bych znovu zdůraznila, nebojte se být explicitní, co vám přijde naprosto jasné, že budeme dobře komunikovat s partnery prostřednictvím e-mailové komunikace a pravidelných Teams meetingů. Vám to může přijít jako jasně, to budeme samozřejmě dělat, ale prosím, doplňte to tam. Je to jedna z těch metod, které budete využívat k tomu, aby vlastně to vaše partnerství fungovalo tak, jak má. Takže tohle je vlastně taková jako úvodní kapitola u té kvality a potom se vlastně už rozebíráte ty jednotlivé části toho, jak dokážete, že ten váš projekt má dostatečnou kvalitu, aby mohl být zafinancován. V této části se budete zabývat nastavením toho projektového managementu, zajištěním toho, aby vlastně všechno mělo dostatečnou kvalitu, a potom monitoringem a hodnocením. Zde znova malé granty nepotřebují mít hodnotící strategii nebo metodiku nějakou velmi vypracovanou, nemusí mít ani indikátory, které velké projekty musí mít, indikátory úspěchu, to samé ty jejich cíle nemusí být až tolik smart, specifické, měřitelné a tak dál, jako u těch velkých projektů. Pak zde máte část, kde uvedete přímo lidi, kteří se budou na projektu podílet z vašeho týmu a i z vašich partnerských organizací. A dále v této části budete uvádět v podstatě zdroje v uvozovkách, které v rámci toho konsorcia u vás neexistují. Nebo schopnosti, dejme tomu. Pokud budete v rámci projektu mít webové stránky, tak víte, že v rámci vašeho konsorcia třeba žádný web developer není, takže víte, že budete muset vlastně tuto službu si zaplatit za webové stránky. Může to být například někdo z organizace, která není partnerem, ale který s vámi bude spolupracovat, budete ho platit, a toto může být tím vnějším zdrojem, dejme tomu.
Zde potom, jak jsem zmiňovala, si budete muset zamyslet nad riziky pro tu implementaci projektu. Tady kolegové z bruselské kanceláře naší doplnili pár příkladů. Jedno se týká managementu koordinace, jednoho COVID-19. Máte tady nějaké návodné věty, jak toto můžete řešit v rámci té žádosti a zároveň tady máte a k těm pracovním balíčkům se dostanu až na konci. Znovu malé projekty nepotřebují. A pak v rámci kvality už máme vlastně rozdělení toho, jaké úkoly každý z partnerů bude mít, kolik, a to je velmi důležité, kolik vlastně z toho rozpočtu každému partnerovi půjde a tom nastavení toho, jak to vaše konsorcium zase bude spolupracovat. Zde ten příklad té komunikace. Buďte explicitní, zamyslete se nad tím, co vám v rámci jakýchkoliv jiných projektů nebo fungování vaší organizace funguje a vyberte si tyto metody v uvozovkách a doplňte je zde. V této části vlastně navazujete a bavíte se o rozhodování a řízení toho konsorcia, nastavení si toho, jak například, pokud budete muset dělat nějaké změny, jak o nich budete rozhodovat, jestli to bude jenom vlastně ten koordinátor vaše organizace, nebo jestli budete rozhodovat společně se svými partnery a tak dále. A pak se dostáváme vlastně ke kapitole číslo 3, která je neméně důležitá a věnuje se dopadu toho vašeho projektu. V této části bych také doporučila velmi jasné oddělení nebo využívání nějaké tabulky, případně aspoň odrážek, kde si řeknete, že ano, dopad nejdřív identifikuju pro, nazvala jsem to zde, interní cílovou skupinu, což jsou členové toho konsorcia. Jaký dopad ty aktivity a aktivity projektu a vůbec účast na projektu má na partnerské organizace nebo bude mít a jaký dopad přímo na vás. Zde se můžete zabývat záležitostmi, jako je zlepšení znalostí v oblasti evropských dotací, navázání vztahů bližších s těmi partnerskými organizacemi, rozšíření si obzoru v té a té oblasti a tak dále. Opravdu, jaký dopad očekáváte přímo dovnitř do vaší organizace a do organizací účastnící se projektu jako partneři. A v druhé části potom dopad na vaši cílovou skupinu. Měli jsme tu příklad toho projektu pro trenéry, takže dopad na vlastně trenéry, kteří se budou účastnit toho projektu a kteří třeba nejsou součástí těch vašich organizací. Pokud naopak trénujete nebo školíte trenéry přímo z vašeho klubu, pak by se jednalo o interní cílovou skupinu. Takže tohle z toho nepodceňujte, opravdu se nad tím přesně zamyslete, co ten dopad těch aktivit, jaký ten dopad ty aktivity by měly mít. V této části bych jenom jedno doporučení. Připravte si nebo navrhněte přípravu dobrého komunikačního plánu. Ať už budete mít malý či velký projekt, u těch větších projektů je to důležitější, nebo u akcí potom samotných. Nespoléhejte se na to jenom, že uvedete, že budete propagovat projekt a jeho výstupy na sociálních médiích. Hlavně u těch velkých projektů je dost důležité už jako vědět jak a přesně nastavit ty aktivity, na které budete cílit. Zároveň myslím si, že většina organizací, klubů, federací se sociálními médii pracují, už mají nějaké vlastně profily, účty, které mají nějakou sledovanost, kterou všechnu můžete vlastně uvést sem a říct, že může to mít takový a takový dopad. Zároveň pokud vaše cílovka není veřejnost, tak se můžete spokojit s nějakými jinými nástroji. Pokud jsou to vyloženě jenom trenéři, tak můžete vlastně využít, ano, budete mít facebookovou skupinu třeba, ale budete šířit informace hlavně prostřednictvím vašich webových stránek, budete, pokud jste federace například, potom na konferencích pro kluby a tak dál a tak dál. Takže záleží také na cílové skupině. No a vlastně taková jakoby poslední část této jakoby obecného
popisu toho dopadu je udržitelnost a to, jak zaručit, aby ten projekt měl dopad i po dokončení vlastně toho financování, toho oficiálního trvání toho projektu. Tady máte zase pár návodových věd, jak se tomu věnovat a jak se nad tím zamýšlet, co je tady takovou novinkou tohohle z toho programového období, je právě jaký dopad, jaké změny ten projekt přinesl vaší organizaci a jak dál vlastně vy prostřednictvím těchto změn budete pokračovat v budoucnu. To samé, jakým způsobem například vaše aktivity mohou být zapojeny po skončení projektu do aktivit další organizace. Typově to může být právě, jste vyvinuli tady tento vzdělávací program pro trenéry na té úrovni třech zemí, například v badmintonu, vymýšlím si, a tento produkt, tyto zkušenosti a tu metodiku potom poskytnete třeba Evropské federaci, která ji potom na ní bude nadále dál pracovat a stane se z ní metodika pro celý kontinent. To může být jedním z příkladů. Takže toto bylo opravdu letem světem. Ta obecná část, kterou, jak jsem zmínila v ohledně těch bodů, nepodceňujte ji, je ohodnocena více než 50 body z těch 100. Když tam přidáme ten dopad, ten impact, tak to je dalších, myslím, 20 nebo 25 bodů. Takže jenom tahle ta čtvrtá část v podstatě má potom těch dalších 25 bodů a to je popsání toho projektu, těch projektových aktivit jako takových. Tak a teďkon se vlastně blížíme už do té části, kdy budeme přelívat ten projektový rámec celý do toho formuláře jako takového. Takže začínáte tím, že vlastně v této části popíšete, ale doporučila bych použít nějakou jako vizuální pomůcku, graf například, teda graf, no ano, může to být jako formát grafu, jakým způsobem ten váš projekt bude sestaven. Takže bude mít nějakou část přípravnou, implementační, potom hodnotící, jaké aktivity v které té části budou, jaké budou ty hlavní pracovní balíčky, což vám ukážu hned záhy, jaký bude ten timing. Takže jakoby velmi stručně, protože všechny detaily budete uvádět níže. Takže tady jde o to, abyste představili ten projekt jako celek, což je nejlépe právě prostřednictvím nějaké vizuálně atraktivnější podoby. I potom pro vás vám to pomůže se vlastně orientovat v rámci toho projektu. Tak a pokud jde o vlastně ty jednotlivé části, jsou v podstatě tři hlavní části, jsou do kterých je tam metodologie toho projektu, vůbec ty aktivity, do kterých jsou zasazeny. Musíte využívat metodologii takzvaných pracovních balíčků, v rámci kterých ty aktivity máte rozdělené. A každý pracovní balíček by měl být navázaný nejenom na aktivity, ale i na výstupy. Každý pracovní balíček má cíl, k tomu máte vlastně cíly nějaké výstupy a k tomu, abyste těch výstupů dosáhli, máte nějaké aktivity. To vlastně tady to máte do určité míry shrnuté na tom slajdu. Jak můžete pracovat s tímto rámcem projektu, který jsme si vytvořili? Je to velmi podobné. Vlastně pracovní balíček číslo, tady v tomto případě by to byla asi teda dvojka spíš, ale pracovní balíček může být v podstatě jeho konkrétní cíl, pracovní balíček 1, jeho konkrétní cíl bude vytvořit interaktivní vzdělávací program v oblasti mentální přípravy a online výukovou platformu. Potom budete mít výstupy, což jsou ty deliverables, které tam uvedete a to jsou ty, které máte vyjmenované. Zároveň tam všude uvedete vlastně v této části, v tomto pracovním balíčku víte, že máte zapojeny ty a ty partnery a že tím lídrem toho pracovního balíčku bude ta daná univerzita. Zároveň navíc nad rámec vlastně tady toho projektového rámce, který jsme si ukázali na začátku, budete muset vypsat harmonogram těch jednotlivých aktivit. A jak to vypadá tedy konkrétně v tom formuláři? Tady vidíte vlastně ten první work package, ten první balíček.
který může být projektový management a koordinace. Co jsem vlastně zapomněla zdůraznit na tom předchozím slajdu, je, že tyto pracovní balíčky jste povinni používat. U malých projektů nicméně můžete použít pouze jeden. U velkých projektů se doporučuje 3 až 5, s tím, že 5 je maximum. Já bych doporučovala i menším projektům mít ty pracovní balíčky 3, kde v první balíček bude věnován právě tomu projektovému managementu, že vlastně cílem bude dobře odřídit ten projekt a je zajistit, že budou partneři a tak dál komunikovat dobře. Zároveň pod tím třetím balíčkem už potom můžou být aktivity zaměřené na komunikaci, na šíření výsledků. Takže takové ty aktivity, které se netýkají toho středu, toho core, toho daného projektu. A pak v tom prostředním balíčku už se můžete věnovat všem daným konkrétním aktivitám. Takže to je jenom doplňující informace. Takže v tomto pracovním balíčku vidíte, že musíte mu dát nějaké jméno. Takže zde jsme měli interaktivní vzdělávací program, vytvoření lead beneficiary, takže to je ta organizace, která bude koordinovat. Řekli jsme si, že to bude univerzita. Zde si dáte cíle toho balíčku, který vlastně máte tady vyjmenovaný, vytvořit interaktivní vzdělávací program a online výukovou platformu, co jsou hlavní cíle. A pak už si tady rozepíšete, nebojte se toho názvu task, protože to v podstatě znamená aktivita. Tady si vypíšete vlastně aktivity, které budou sloužit, které jsme měli tady vlastně taky vytvořeny 3 hlavní aktivity, které budou sloužit k tomu, abyste ty cíle naplnili. A zároveň zde si přidáte vlastně informaci o tom, kteří účastníci, takže konkrétní lidi z konkrétních partnerských organizací se budou na každé z těch aktivit podílet. Takže to jsou pracovní balíčky jako takové. Každý pracovní balíček je potom navázán, nebo na něj jsou navázány ty výstupy, které zde musíte taky vlastně explicitně popsat. Vidíte zde, že jsou navázány na ten pracovní balíček tím v tom třetím sloupci, zde navolíte si jenom to číslo toho pracovního balíčku a zde si napíšete to deliverable name, takže jméno výstupu, které v našem případě může být obsah a metodika vzdělávacího programu. Budete vědět, že zase lead beneficiary, takže hlavním koordinátorem je univerzita a typ projektu tady, pokud se vám to bude hodit, nemusí, máte tady i možnost other, může to být například dokument. Dissemination level, to je takový jakoby zvláštní bod, ale většina těch výstupů vašeho projektu by měla, nebo těch hlavních, dejme tomu, by měla být veřejně přístupná. Takže si vy zkrátka PU, public, můžete dát do tohohle sloupce. A pak, co je tady velmi důležité, je due date, tedy kdy očekáváte dokončení výstupu. Proč je to důležité? A to bych tady ráda zdůraznila, že je to důležité, protože tyto projekty jsou hodnoceny, jejich úspěšnost je hodnocena na základě splnění, vlastně naplnění těch výstupů. Takže vy do systému budete mít, když získáte ten grant, tak v tom systému už budete mít vlastně předvyplněné tyhle ty, dejme tomu milestones, ty milníky, které budete muset vlastně naplňovat a ten projektový manažer ze strany exekutivní agentury bude mít možnost vlastně sledovat, jakým způsobem jsou naplňovány. Zde potom přejdete vlastně k tomu harmonogramu jako samotnému. Vidíte zde ty tasks, jsou vlastně ty aktivity, takže tady je pracovní balíček work package 1, aktivita 1 a tak dál a tak dál. A zde vlastně si doplníte, v kterých měsících ta aktivita daná bude probíhat. Takže všechno, jak jsem doufám, ukázala dostatečně jasně, když samozřejmě ptejte se určitě nebo po webinářích, neváhejte se na mě nebo na nás obrátit dotazy. Doufám, že to bylo jasné, že je to všechno navázané, že to možná ta orientace na začátku není úplně jednoduchá, ale pak ta logika vlastně za těmi to jednotlivými formuláři nebo tabulkami respektive je docela jasná. Tak. A tímto bych skončila ten první dokument, to je jednička, popis projektu a v rychlosti bych vám představila, protože to vám zabere méně času a to je rozpočet.
Proč méně času? Protože od tohoto programového období v rámci těch sportovních projektů nakládáme, což jsme si už ukázali v rámci prvního i druhého webináře, nakládáme s takzvanými lump sums. Takže vy si budete, a to už jsme se taky jako vysvětlili, si vyberete jednu z těch částek, které máte uvedené na tom slajdu. Pro náš projektový záměr si můžeme vybrat třeba malý projekt a, nebo středně velký projekt, Cooperation Partnership za 250 tisíc, myslím, mám tady, ano, 250 tisíc euro. Co je důležité tady vlastně vědět, je, že budete ty, že ten rozpočet máte sice daný jako jednu částku, nicméně tady v té tabulce musíte ukázat rozdělení této částky na jednotlivé pracovní balíčky a zároveň mezi partnery. Zde bych zdůraznila, a já vám to ukážu už přímo na dalším slajdu, kde je to trošku jako jednodušší, nebo respektive lépe vidět. Ty částky neznamenají, že ten partneru musíte vyloženě poslat ten cash, tu hotovost, dejme tomu, těch 10 tisíc. Může to znamenat to, že za partnery budete hradit veškeré ubytovací a cestovní náklady na vaše akce. Může to znamenat, že se vlastně budou podílet nebo budou se účastnit nějakého vzdělávacího programu, který vy budete organizovat z toho balíku peněz, který dostanete, a budou z něj benefitovat. Takže to neznamená, že vlastně jde o částku, kterou nutně celou musíte partnerům poskytnout jako takovou. Zároveň zde můžete počítat vlastně z náklady na lidské zdroje, které potom už partnerům budete posílat přímo. To záleží na vás a vy sami v rámci té projektové žádosti si musíte velmi dobře vlastně rozmyslet, jak tenhle ten flow finanční pro vás bude fungovat. Takže to je taky jedním z těch elementů, které jsou hodnoceny a tím, že ten jako vlastně ta částka je, tak vlastně jste tak flexibilní v tom, jak ji jako utratit, tak Evropská komise opravdu hodnotí nebo dává velký důraz na to, abyste popsali způsob, jakým způsobem bude, způsob, jak budete tyto finance řídit a rozdělovat v rámci toho konsorcia. Jinak v rámci té tabulky vlastně není nic složitého, tohleto si vlastně sami si budete muset propočítat, kolik vás ty aktivity přibližně mohou stát, a dohodnout se s těmi partnerskými organizacemi, kolik například jim dáte na lidské zdroje, může tam dojít nějakému vlastně vyjednávání, zjistit si, kolik vás budou stát webové stránky, kolik vás bude stát třeba například vytvoření nějakého online výukového programu a tak dál, a v podstatě se to jakoby nabudžetovat. Zároveň v tom pracovním balíčku číslo 1 se počítá s tím, že si tam dáte nějakou částku na projektový management jako takový, spolupráce, zapojení vašich finančních kolegů, vůbec ty overheads, což jsou jako náklady vlastně nad rámec, elektřina a tak dál, využití kanceláří, což v rámci velkých projektů je maximálně 20% té částky. Takže to je jenom, abyste věděli, nicméně tam jakoby je docela jednoduché potom si ty částky určit. S partnery se můžete dohodnout, že každému z nich dáte tady příklad 10 tisíc, ale může to být třeba 5 tisíc právě na podporu jejich zapojení v projektu. Tak a tím jsem vyčerpala v podstatě svoji prezentaci. Znovu zdůrazňuji, že tato prezentace i nahrávka budou vám k dispozici. Neváhejte se k těm jednotlivým slajdům vrátit. Nyní je čas na vaše dotazy, pokud nějaké máte, pokud jsem vás úplně tímto rychlo přehledem neodrovnala.